Takže dnes bych chtěla, abych vás ráda přivítala a jmenuji pana generálního ředitele Správy železnic pana Jiřího Svobodu. Vítám i zástupce vedení města Havířov v čele s panem primátorem. Dobrý den. Dneska by vám tedy pan generální ředitel chtěl sdělit, co všechno se stihlo v rámci první etapy, co nás čeká v té druhé etapě. Prošli bychom si tuto odbavovací halu i podívali bychom se částečně do zázemí, administrativního zázemí a pracovníků Správy železnic, tak i dopravců. Přejdeme na první nástupiště a podchodem se dostaneme do té původní halové části, kde se proběhne prezentace té druhé části, rekonstrukce a potřebuje i hlavní slovo pro zástupce města Havířova, protože to bude potom změnit. Tak já bych poprosila pana generálního ředitele Jiřího Svobodu. My jsme v loni v květnu tady s panem primátorem z vedení města vlastně zahájili tuto rekonstrukci, která už předem se jevila, že bude složitá, zejména v tom, že se musí rozetapizovat. I v souvislosti s tím, co zde za krásný počin vlastně řeší vedení města v Mockém městě Zelíná. No a první etapa teď momentálně za námi.
zpoždění mezistátní vlaky. Je za námi a myslím si, když se k vám sebe dohledeme, tak to dopadlo. Teď mi za sebe lépe, než jsem očekával, protože byly to takový zvláštní tady prostory, takový polotunely a nakonec je to krásný světlý prostorný interiér, který já ještě jsem tady rozhodl, doplníme o klimatizaci, protože jsem myslel, že se to tady v rámci utržení do podporu chladí samo, ale nemyslím si to, že to ještě doplníme, ale ne, tak aby se změnil ten ráz. Myslím si, že je strašně důležité, že se skutečně jde za cestujícími v podobě toho komfortu cestování. Jedna věc je liberalizace dopravy ve smyslu dopravců, ale druhá věc je to, co je nutné, a to je prostě odbavení, počkání na vlak, případně služby. No a když se rozkoukneme, tak je to opravdu moc hezké. Podařilo se jí vytvořit zázemí pro dopravce, které je důležité. Vidět, že pokračují práce na nádražním prostoru a jak když jsem tady byl naposledy, tak opravdu to, co tady předvedla Správa železnic, zhotovitel, projektant, je opravdu kus dobré práce, protože celý ten prostor vypadá svěže, vypadá dobře, je podle mě velmi kvalitně naprojektovaný. A vzniká tady něco, na co opravdu budeme moct být i do budoucna hrdí. Já jsem za to strašně rád, moc si toho vážím. A abych pravdu řekl, za sebe už se nemůžu dočkat, až celý ten prostor bude hotový. Takže jestli vás teď mohu teda pozvat, tak bychom, aby vás pan generální ředitel provedl objektem, projdeme tedy... Tak až se vám daří tady, velké tržní. A málo problém. Tak tady se nacházíme v prostorách, které jsou zázemím jak pro správu železnic, pro obsluhu dráhy, ale i pro dopravce, jako jsou České dráhy, ČD Cargo nebo právě RegioJet. Takže vás poprosím, můžeme projít úplně touto chodbou dozadu a odbočit doleva. No, 550 dní. Tak to bude mít dobře. Jo, jo. Doufám si, že budeme na celý rok, celý ten prostor, protože tak